Nedám by jeho, jaká se hýbla. Čau lidi! Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska je tady Firpong. Je holky versus kluci. Cíl je jednoduchý. 10 kelinků, 10 úkolů. Takže pod každým kelinkem je jeden úkol. Když holky se trefí, tak my plníme úkol. Když my se trefíme, holky plní úkol. Když holky se trefí, tak jim ten kelímek mizí. A cíl je, aby neměli žádný kelímek. Skupina, která nebude mít ani jeden kelímek, tak vyhrává. Střihneme si, kdo začíná. Kdo mi ukáže kámo, žužky, papír, teď. Yes. Budu hodnej, můžete začít. Ok. Co si děláš? Ty vole, musím být hodnej. Ale je to úkol číslo trojka, tak si dejte trojku pryč. Yes. Zavolej na České dráhy a zjistí, kdy ti jede ten vlak do prdele. Čekáš na ní už cca a hodinu a pořád nic. Ale Janko, ten bude dobrý. Yes. Yes. Tak dejte mi číslo na České dráhy, já se tam nikde nevolám. Mám, počkej. Máš? Dobrý den, centrální zákonnický servis. Dobrý den, prosím vás, já už tady hodinu čekám a pořád se nemůžu dočkat a furt čekám na ten vlak do prdele. Nemohli byste mi poradit? Odkud kam, prosím? Z Brna do prdele. Kam, prosím? Do prdele. Já takovou cílovou stanici neznám. Tak to mi přítelkyně lhala, protože mě tam poslala před chvíličkou. Tak já se tam snažím dostat už hodinu, ona si to musela vymyslet. Žádnou takovou stanici. Jo, to není vaše chyba, ona mi řekla, že to mám jít a ono to ani neexistuje. Tak já se omlouvám, že jsem vás držoval. Vyber pět čísel od 1 do 10. Každé číslo znamená jedna ingredience. Udělá se ti z toho burger, který pak musíš sníst. Koho asi vyberu? Tak třeba Zajdu! A Zajda. To jsem fakt nečekal. Toto nesnáším. Zajdu, jak se cítíš? Dobrý. Nevidím. Prej, ale já tebe jo. Pět jich mám vybrat. Yes, pět ingrediencí. Ok, fajn, takže... Dvojka. Ty p***a! Co to je? Ty p***a. Potichu, vole. Sedmička. Fuj, ty vole, tak to je fakt ale humus, kámo. Tak to je. Ještě jsem to tam dal, vole. To ani nešlo, jako. Trojka. Ježiš, máte. No ty krása. Dobrý, mě za to nevěřím. Šestka. Ty vole. Šestka je to, co vypadá, jak se jmenu. A poslední bude desítka. Aha. Tak to je. To už moc hůř nešlo nakombinovat, no. Zajdu, co na mě utočíš. Večkej, paparazzi, ne dneska. Ta desítka možná nebyla parady. Aha, desítka je trochu snílá, nevadí. Ale desítku vyměníme. Zlata vyber si. Jedna. Jedna? OK, tak to se celá vychytala. Ježišmarja. Počkej, ještě tam trochu přijde. Jezu, nebo ráně, no, je to. Je to. Tam. Ne, ne, to asi necháme, možná radši, aby to měla na sobě. Fakt? Ok, naštěstí to nebude čepit ráně. Pojď, Zajdo. Můžu to tady jít? Frej. Janko nám to zvídá. Když tohle porovnáš s kulturistickou stravou, tak tohle je lepší. Zajde asi kulturista nebude teda. Tak jo, hází... Zemča. Tak pojď. To byla ta přestávka s tím věčkem. Tohle bude si tady. Udělej promo všem z protihráčů na svůj Instagram a řekni všem, je
top. Čem je top? Kdo má nejvíc pohodu? Já ti klidně napíšu, v čem jsem super. Tak jsi se úplně lepší. Ale bude z toho podcast. Ale jako je pravda, že zajdu znám už několik týdnů a ještě mi neřekla jedno hezký slovo. Čo ty chceš ty dobré slova od volaký druhý den? Ahoj Pražo, chtěl bych ti jenom říct, že mě hrozně baví tvoje vtipy a děkuju. Fakt ultra borec. Děkuju, jseš moc za to. Ty, Janko, máš nádherný úsměv a cením tvé svaly. A ty, Oky, Oky, kterou mám nejradši. Miluju tvoji tvorbu na YouTube a děkuju, že to děláš pro nás všechny. Vrátilo to obočí, co si dělal ty mě u toho posledního trestu. Ne, už je to asi měsíc a pořád mám namalovaný obočí, furt mám vavší než fousy. To není normální tohleto. Jo, tak to bude velmi zapeklat. Nie, nedávajte to jemu robiť. On mi to vrátí všetko. Počkej, ale však fousyky mi jde iba kresný. Počkej, jdeme si udělat chlapa. A chlap má aj obočí. A má aj vrázky. Veliké, a péro. Chlap má vrázky. No vrázky od chlapa. Ty si to užíváš, ty hajzel, že? Mňa tam by ahoj, akorát sa hejbla. To tak vrátim, chlapec. Ja mi vypadá, jak vyšiel na maškarníky. Kúpa v pohode. Sem Brežnevi nejhorší. No ty vole, čo? No. Už je to chlap, no. Já jsem myslela, že mě někdo pomstí, ale... Ale udělám kratší. To je uvolní, tady tohle. Oh! Páne bože. Zavolej do psího útulku a popros o pomoc lomeno radu. Koupil si zlatýho retrievera a místo toho, aby byl zlatý, je šuši. Dobrý den. Dobrý den, já jsem vás nepřijatý hor. Jo, dobrý den, já jsem se chtěl jenom zeptat, jo, prostě my jsme si koupili jakoby s přítelem zlatýho retrievera. Měl být zlatý, ale je prostě celý žlutý, že jo. Protože normálně tam psali jako, že zlatý, že jo, že ze vším všude normálně. Zvíře bez průkazu původu, že jo. No jasný, no, nebo průkaz. No, takže jste si koupil fake, no. To je jak z AliExpressu. My jsme normálně totiž chtěli, že koupíme zlatýho, protože teďka víte, jak jsou prostě krize s těma měnama a tak. Takže bychom ho normálně jako, že bychom ho pak zvážili, že jo, a on jak váží hodně, tak bychom ho třeba jako za zlato, že bychom ho vyměnili a tak. Jo, jestli jaký trend je tady bude, tak jo. Ne. A nevíte, co s tím mám dělat teda, když jako je žlutý, jo? Je to asi no, neprodej. Jo, obarvil teda. Obarvila bys se ho. No dobře, no, tak my teda nic, my zkusíme koupit dalšího zlatýho, třeba bude zlatý. Jo, to by mohlo fungovat, ale já myslím, že teďka budou lepší bitcoiny. Bitcoiny, jo. Paní, jste mě dostala. Tak jo. Tak jo. Ahoj. Zas někdy. Přišla sama. Vyber si jednoho z týmu a do 30 sekund sněz Happy Meal. Musíte se vzájemně krmit. Olchy a Ráža. A hračku dostane kdo? Kdo bude jíst, vole? Hračku dostane Janko. Jú, já bych si dal. Hele, nebuďte sráči, prostě to narvíte do držky. Připravení. 3, 2, 1, teď. Au. Rychleji. A moc vám to nejde teda. Vole, 10 sekund. Polikej. 11.
Polikej! 27, 28, 29, 30, konec! Pane bože, vy jste sráči. Jej, co to je? To je super, kuchota. Přišel hlas dítě na odraz, tak to máte kde? Tady někde? Ale vůbec to nevidíme jako. Ale asi jo, asi na tu. Vajec na X5 vajec v závorce. Jako pijde dost? A tenhle úkol vybírám hned. A jako ono, když je to má horší třeba vadí, než je uvařit. Kolik tam dáváš? Nevyplatí. Já potřebuji, že můžu grcet. Jdeme na to. Pojď, Vaňo. Jdeme na to. Nedýchat, hlavně nedýchat. Hlavně nedýchat. No pojď, ty, pořádně, jí dovolená v Čedově, no pojď. No pojď, já to nemůžu, já to nedávám. Tady pořádně, to je dobré, podejte někdo. Položte mi holky, pojďte mi zkusit. Holky, pomožte. Ok, já to zkusím ještě po druhý, ty vole. Dělal jsem maximum. Já ty záběry, vole. Dělal jsem maximum. Jo, no. Ej, dobrý záběr. Kolik je všude? Ohára, to je pes svíží nos. Tak tohle budí. Pomalej pes, ty vole. Čau lidi. Čus! Janko, vole. Jeden, vole. Natoč Instagramové story, že chceš na kariéru zpěváka a tady je ukázka Sluníčko, Sluníčko. Tak můžu vybrat? Můžeš. Já nepoznám tu pesničku. Menis. Okay. Tak ahoj miláčci, dlouho jsem nepřidala žádný stories a teďka vlastně jako to, co bych vám teďka chtěla říct, co je jako pro mě velmi důležité a celkově jako by v mý kariéře. Delší dobu už jsem prostě jako toužila potom být zpěvačkou, protože je to prostě něco, co prostě jako mám ten feeling prostě jakoby uvnitř. Na základě toho jsem se rozhodla vlastně vám teda něco ukázat prostě. Zaspívám tady jako jeden song, který jsem si delší dobu pro vás připravovala. Jedná se o song Sluníčko. Tak jestli můžu začít, tak jo, jdu teda na to. Sluníčko, sluníčko, popojď maličko, sedíš tu u cesty. Stane se neštěstí, něco tě zajede. Dobrý den. Hele, nedáme to teďka, že budeme házet se třema píčkama najednou. Yes, souhlasím. Jo, každý třikrát. Každý třikrát může hodit. Co teď vyjáže, Janko?
Do jedné minuty se zavazanýma rukama otevři banán a sněz ho. Tak asi není. Oh shit. Proč já do prdele? Geniál. Prosím tě, chytni to lano. Vole, zaš mrdele. Já to bych se dobře lečit, takhle. Kurva, nemůžu pár dnes. Stačí. Pánové, rozvážně vykuřváš. Ježiši Kriste, to bych mě bylo. Co to dalo tu pesičku, takže I see red. Dejte mi ten banán, prosím vás. Počkej, tak můžem. 3, 2, 1, pojď. Fuj, kurva. Hej, dobrá práce. No, proč to? Aspoň víš, jaký to je, když tam máš lidi. A polkni to. Rádně. Rychle polikej, rychle. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. OK. Yes, dobrý, do minuty. Hey! Pro dnešní video je to všechno. Instagram všech lidí, co jsou tady okolo mě, za mnou, vedle mě. Máte v popisku dole pod videem. Dejte like, odběr, zvoneček. Hejdu, řekni to ty. Koment pro to, od koho se vám nejvíc líbil úkol. Přesně tak. Yes, to jsem chtěl říct, ale mi to jsem zahal, tak čau. Čau. Hey,